Vozíček je super. Každopádně, za to moc děkuju, že to je rozdíl, předtím jsem tady měl takovej, no něco tak, to je možná on, tenhle ten nejstarší. Já jsem si na to zvykal asi měsíc, ale teď jsem z něj nadšený, to je super. Bolů bych chtěl dát hodně, přihrávek ještě víc, ale kolik to ti nepovím teda. Prostě víc než soupeř. No. Tak dělám hlavně, jezdím na handbikeu závodně, potom v zimě teda na monosky, pak ještě plavání, trošku posilování, tak nějak co patří všechno tomu. No. Tak ať se jim daří, ať z toho máte radost hlavně, no a ať to tam padá. A moc krát vám děkuju. Díky, tak to střízi. Díky.